Spolubydlící, můj dům skrývá mnohá tajemství. Jedním z nich je záhadná místnost, kterou budete milovat i nenávidět. Bude vás trápit i odměňovat. Stejně jako já. Zoe, jako paní domu, určí dva spolubydlící, kteří se jako první do této místnosti vydají. Zoe a Barbaro, přesuňte se do záhadné místnosti. OK, tak to je jiná únikovka. Vaším úkolem je najít správný klíč, box otevřít a tlačítko zmáčknout. Ty vole, no je jich fakt hodně, jo. Jo, je jich masakra. Zbývám, jaké jsou jiné. Mám to! Jaké jsou jiné! 3, 2, 1. Zoe, Barbaro, svou misi jste nezvládli. Rozpočet bude snížen o 20%.